Galerie 1 vystavuje část díla malířky Michaely Žemličkové, která před paletou barev upřednostňuje jednoduché linie černého a bílého světa, který evokuje za obrazem ještě i určité tajemno a také bohatý duševní svět. Abych se přiznala, tak jsem začínala tak, že jsem si do svého prvního bytu, který mi pořídila babička, jsem si chtěla sama pořídit nějaký obraz a žádný se mi v galeriích nelíbil, tak jsem se snažila si ho namalovat. A původně jsem začínala barvami, akvarely a postupně jsem se dostávala k jednoduchosti a zaujala mě natolik, že jsem se jí svým koníčkem začala živit. Vzorem umělkyně je mistr pláten, ale i určité jednoduchosti Pablo Picasso. Já jsem moc rád, že jsem zavítala právě tato autorka, její kresby, které jsou téměř jedním tahem, jsou velice zajímavé a myslím si, že to obohacuje tu uměleckou náplň naší galerie. Jedna konec konců nevystavuje jenom u nás, ale měla velice úspěšnou výstavu v Soulu a v Mánesu vystavuje, takže jsem moc rád, že se návštěvníci můžou přijít podívat na její obrazy sem k nám do galerie 1 do Štěpánské ulice. Kresby Michaely Žemličkové obsahují nejenom určité tajemno a melancholii, ale jsou také romantické a ladné, zvláště pak její umělecké akty. Ta technika právě, že černá black and white vypadá velice dobře na tom podkladě, protože je černý a ty obrysy jsou bílé, vypadá to hrozně pěkně. Prostě se ty mi akty velice líbí. Jsou prostě krásný, když jsou to ženy, jsou to takový akty, ale na ženu to působí velice dobře, pozitivně, že i já sama bych si jeden vybrala domů. Výstava Michaely Žemličkové potrvá v galerii 1 do 28. dubna.